Ale tak na druhou stranu jsem koukal v Národním radě, to je celou škálu, že jo. A zase, když jsem vás tam viděl v nějaký uniformě takovýho cizokrajinýho vojáka, tak vypadáte o to autentičně. Cizokrajinýho? No tak vypadá, ta uniforma byla taková jako... A nevím, jestli to nebyly starý český uniformy tady. Já myslím, že to jsou ty ruský uniformy, co dostal tak ten to český. Ne, já myslím něco jiného. Ale vypadá to taky věrohodně. Jako. No, to jsou československý legie v Rusku. To jsou legie, první světový, no. A pak tam byla ještě jedna a tam jsem si říkal, kdo by takhle mohl vypadat, že jo? Ne, to taky není ona. To taky není ona. Jste nám to cizokrajiný, prosím. No tak oni asi jedinou vyhodili, ale... No tohle už se tomu blíží trošku. Jako ono to opravdu vypadá, že si na to vzali nějakýho cizího vojáka. No a byl to Čech jako poleno teda. Já vím, no, to bylo, vlastně to je ta hra o tom legionáři. Ano, plukovník Švec. Plukovník Švec. No takhle, co děláte, když nic neděláte? No já nevím, no tak chvíli si čtu, jdu někam na výlet a pak už to nevydržím a musím něco zase to. A vy nejste z Prahy? Jsem. Jste z Prahy? Já jsem kovaný Pražák. Vy jste kovaný, nevypadáte. No. Vy jste kovaný Pražák? Hmm. No jo, no tak to potom to máte o to jednodušší, že to víte kam jít, že jo, v Praze. Na výlet. Nebo... A ne, kam chodíte v Praze na výlet? No to já odjíždím pryč z Prahy. Jo. Mě neuspokuje už jako nějaká stromovka, nebo to je málo. No počkejte, a proč jdete na výlet? Abych dal té hlavě odpočinout z té práce, z toho divadla, jo. A z toho filmování. No a tak asi jedete spíš s tou přítelkyní teď, ne? No když máme oba čas, tak jo. Jo tak a když ona ho nemá, tak jedete sám? No přiznám se, že asi někdy jo. Jo. Mm. A kam jedete, do přírody nebo na památky? Nebo? Do přírody, na památky, to jako musí být víc toho času, no. Jo. Že do přírody se rychle vypnout a rychle se vrátit. Vy jste takový jako kulturní, jo? No někdy, no. Někdy to na vás vleze? Že si nemůže... Ale jo, tak asi jsem docela kulturní. Ne, tak samozřejmě, pak jsou ty lidi, co to mají jako vášeň, třeba památky nebo přírodu, nebo to. Zvířátka to vy nejste. Jo, já mám rád zvířata. No rád, jo, a myslím, jestli je máte doma nějaký. A tak... No, tak teď právě... Jako představa, že byste řekl zvířata nesnáším, to si neumím představit. No, to by byl váš konec dneska. No tak jasně, protože máme radši zvířata už než lidi. No za prvé a je me too, hele, tak tohle je podobný, nemá rád zvířata, tak to nejde. Jo, to je pravda, aha. No, mám rád psy, ale po zkušenosti už chci jenom kočky. Ty jsem měl taky a budu je mít, doufám zase, takže. A co, jako pes vám něco proved, jo? To je hroznýho starání se, to mě nějak ne... A já jsem furt pryč hlavně, že jo? No je to takže by to zvíře trpělo doma, to není dobrý. No tak o kočku v Praze se taky musíte trochu starat, že jo, trochu. No nebo mít dvě a oni si vystačej. Jo, že se jedna stará o druhou, jako myslím. No, ona jí rozptiluje tu druhou, no, pak si to vystřídá. To zaškrábe, ta jí odebře. Jo. No oni koupili. Ona jí uvaří, ta si dá mlíčko. No jasně. Pak si dají myš na půl a jdou si lehnout. Přesně tak. Nevím, jestli to tak, jsou to šelmy. Ne, to já to večer obstarám, že jo, všechno, ale jo. Přes den, ať se zabavěj, no. No a tak když vy jste takovýhle činorodej v muzice a v tomhle, tak máte ještě nějaký roupy? Jako, že byste si ještě naplánoval něco, co byste si chtěl zkusit? Tak pouštím ty desky, to mě taky docela stojí. Jo, jako energie. DJ dělat? Hmm. Jo, to vás baví? To mě baví, ale je to teda náročný i finančně. Jak to? No tak dneska už se DJům prakticky za nic neplatí, no. A deska jako nestojí. Není se jim platí za to, aby chvíli nehráli. Hmm. A nebo někam přijdete, je to jasný večer tematicky a za chvíli to přijde, nemáš. Můžu to... říct jméno kapela, radši ne, co? Můžete. Jo, nemáš kabáty nebo? No tohle a začnou říkat, co by chtěli. No tak to já si asi pořídím to triko, kde je napsaný, co ty lidi nesmí říkat. No ale tak to vás taky baví, DJ. To mě baví, no. Jo. No tak vy jste činorodej, jako plnej zájmu. No, asi se bojím nějak jako být v klidu, nebo? Ne, tak to je dobrý. To zkuste říct u pokladny. A jak byste se učil ve škole? No, jak co? No, tak ta matika s tou fyzikou, tak to byly tragédie. No, to já taky měl. Ale tak jako ten dějepis mi asi docela šel. Jo, a tak byl jste jako docela dobrý, že? No, já nevím. Ne? No ne, protože, tak ale nebyl jste katastrofální. Ne, asi ne, ale tak z té matiky jsem propad, takže to nebylo jako moc dobrý. Tak to zase nebylo, to jsem myslel, že jste byl lepší, teda. No, tak pak už jsem byl lepší, pak jsem se jí zbavil. Vy jste propad z matiky v kterým ročníku? No naprosto ostudně, já jsem chodil na osmiletý gympl a bylo to v terci, což znamená v osmý třídě, takže já jsem opravdu jako na tom špatně. Jo,
A na čem jste ulít? Jako, co byl kámen úrazu, no, jo? Si pamatujete tu látku? To už nevíte. To byl globál, jako jo. Já se radši napiju. To se dejte. Ne, to se stalo někdy, že člověk vůbec nebyl schopný od toho předmětu proniknout. Vůbec, jako. No, byl tam nějaký blok, no. Jo, ale někdy přišlo takový období hrozný látky, že člověk byl úplně paralyzovaný. To u mě bylo taky. Geometrická místa bodů, to si pamatuju do dneška. To teda. No. A tam já jsem to řešil tak, že jsem si vymýšlel, protože nebyl důkaz, že nemám pravdu. No tak jste silný v kramflecích, to já bych to... Ne, nebyl, já měl debilní učitelku, která nebyla schopná to vybrat. Jo, takhle. A paní profesorko, něco o tom Pythagorovi jsem... bližšího, jako kdybyste nám řekl. No to jsem řekl... dělal, já vyvracel Archimeda už v pátý třídě. Ale to mi nevyšlo. Ne, ale tak to byla nehoda taková, no, s tou matematikou, to se dá pochopit, protože ona taky, ta matematika, ten způsob, jak se tady učí, je takovej krušný. To já jako v tomhle tom mám třeba výhrady jako k vedení nebo k náplni určitých hodin, ale tu matiku bych si nedovol napadnout tím, že jsem v tom naprostý diletant. Proč to jí napadněte? Jako? ale doufám, že se to jako nějak zlepšilo, to školství trošku, nebo co? Nebo ne? Nevím, ale já byl třeba v matice vždycky špatnej a co jsem vyšel ze školy, tak všichni v mém okolí jsou v matematice horší než já. Všichni měli lepší známky než já. Tam se něco děje s těma ksichtama. Dávali nám horší. Jakože nejsme matematický v obliči. Ne, já když jsem to říkal, Krause výborně za 3. Jo. Jako na to, že seš debilní. Jako... Jo, to jsem měl paní profesorku přeučenou ruštinářku, která nás učila angličtinu. Filip, to není špatný, není to špatný, 4. No. To jsem měl já, Krause výborně za 3. No, tak no, to je rovno. A pak bylo, já nevím, Ervína dneska slabý za 2. No, prostě... Rovnou podle typologie bylo určený, že jsem debílek. Byl tam rozdíl trochu. A moje nejlepší známka byla 3, že jo? No buď, anebo ty, co to nezocelilo, ty jsou na léčení všichni, že jo? No, ty užívaj. Ale z hlediska toho, co pokud se týče herectví, tak je to přednost a myslím si, že ono to má i tu výhodu, že to má svůj silný dopad na diváka, i když nechce. To, že člověk nějak vypadá. No tak občas s těm divákům nezávidím, ale jako já už s tím nic neudělám asi, no. Proč bys to dělal? Ne, tak musí se s tím nějak srovnat, není to sranda ten život, no to. No za prvé a za druhý, herci mají vypadat pestřej na tom jevišti, má to být pestrá škála typů, a ne, že vypadají všichni dobře, anebo tak univerzálně, tak... To pak nevíte, kdo co hrál. Kdo co hrál, než to byste takzvaně výrazná postava vždycky, že jo. A je tam něco, co máte obzvlášť rád z těch svých figur? Jako v tom divadle nebo při natáčení, nebo to? No tak vůbec. No já toho plukovníka hraju strašně Švece. Rád. Jo. Jako je to hrozně pro mě teda těžký. A jsem hrál třeba rád Vocilku ve Strakonickém Dudáku, je to taková, taky je to zlo, ale je to... Tak já vím, co je Vocilka, no a mě Dudák nebaví teda. No tak je to takový, třeba v dnešní době pro někoho už těžkopárný a tak. No ale toho plukovníka, jo, toho mám strašně. Ale já nic proti Dudákovi nemám, jenom to není pro mě. Za prvé nejsem ze Strakonic, co za druhý. Je to takový, pro mě to byl vždycky symbol starých časů, starého divadla, tak já chápu, že to modernizujou a jsou diváci, co to mají rádi, ale... A teď si představte, já bych taky hrál určitě Vocilku, při nejlepším, pokud bych nedělal nějaký strašidlo tam v říši někde. No, tak teď je to super. Ale zase, kdyby zkusili se mnou kdysi Dudáka, tak to by byla pecka, že jo? Bylo by to moderní, no, bylo by to inovativní. To bylo moderní, inovativní a hned by někdo psal, že tudy cesta nevede. A že... Odborníci přes divadlo by si rozkousali boty. A to už dneska nemá takovou sílu, ne? Co? No, těžko říct. No tak chodějí lidi, nechodějí lidi a pak jde pro koho to je to, pro širší publikum, pro uši. Jasně no, všechno má svýho diváka. A všichni jsme kritici. No kdo umí zapnout počítač, tak je recenzent, kritik, odborník. Ekonom. Ekonom. Politolog. Dost vytížený sportovec. Částečně historik. V podstatě všechno. Já nemám obor, který by mě chyběl. Já jsem schopný posoudit cokoliv, kdykoliv, jakkoliv. Jasně, no tak. Můžu to napsat a poslat. A nejlepší je mít v sobě trochu nějaký alkohol kolem tý 2:30 ráno. To jsou příspěvky duchaplný, bez závisti. Pozor, teď už jedou přímý přenosy. Jo, jak jako? No, že se vysíláte. Tak teď jsem byl v tom divadle, to je něco? Ne, teď jsem v divadle tady. Jo, rovnou. Rovnou. Ty jo. To jste ještě nezažil? Ne, asi no to já zažil, já se kým mluvil.
dělají to hodně holky a ahoj, tak tady jsem teďko zrovna na večírku a vy stojíte... Ne, nerušíš, já jsem jenom v divadle. Ne, ona vysílá lidem, že je v divadle a přestane se s váma bavit. Teda to se stalo mně. A říká, ahoj, tak já jsem tady a podívejte, tady máme šat, tady je šatna a takhle. Vysílá cizím lidem a vy tam stojíte a děláte takový ahoj, jako... Pro jejich 330 sledujících, ano, ano. Aha. Který si to nepouštějí, že jo? Který říkají, už zase vysílá, vypni to. No tak to jsem nezažil, to je dobrý. No to a teda... vysílá se i v noci právě takhle kolem třetí, když něco vypijete, tak jsou zajímavý přenosy, no. Jo. Ahoj, tady je Runára, no. No, to si dejte. Tak to si najdu asi, nebo? No, protože vlastně to se mi zdá sympatický, že ze všech se stávají herci. Vysílají přenosy, sledují diváky svoje, sledovanost, jsou na tom jako my. Nic na tom není. Nic na tom není. Akorát my se tím živíme, oni ještě ne. Ale je to za dveřma. Je to, to je krásný. Je to krásný. Takže jediný, co vás zachrání, je to, že právě vypadáte jedinečně a to nemůžou napodobit ani dohnat. Tak je to krásný v tom případě. No, si tatínek vzal všecko. Potatila jsem se. Potatila, ale tatínek je Japonec, ale tak s tím musí být problém, protože my neumíme tak dobře rozlišovat, že jo, ty asijský národy, takže u nás to je Japonec, Číňan, Korejec, Vietnamec. Tady je tatínek. Ne, to není tatínek. Ne? Tak to je manžel? Ne, to je můj dědeček. To je dědeček. Strejda. No tak je lepší, než kdybych řekl dědeček a byl to tatínek. Nebo babička, to by bylo ještě horší. Babička by byla... Pozor, ale víte, že já s tím mám problém? No já proto to říkám. Já si mám problém? No. A to byste mě mohla trošku vysvětlit. Jaký je rozdíl mezi chlapem ne, a... Ne, vy... Na tom se můžeme taky domluvit. Ale ne, jestli vy, ale vy nejste asi ta pravá, ale máte k tomu určitě blíž než já. Já mám problém s tím, že mně se zdají příliš podobný ty představitele těch asijských typů. Jako mi se to plete. A kam byste zařadil třeba mě, když vás si Japonska. Jo? No, protože jsem si to přečet, že jste. Jinak, stahákem. No stahákem, ne, ale já jsem se chtěl zeptat, jestli oni mají taky problém s rozlišováním tadyhle třeba těch evropských typů. Jo, evropských typů. Jestli se jim zdají stejný, a Japoncům. Tak, já nevím. My, jestli se jim zdáme stejný. Poznáte třeba Slováka, Němce a Rakušáka od pohledu? To nepoznám. No. No ale, ne, ale, ne, tak pojď, já vám to jestli. No, já jsem se díval na britský seriál z Hongkongu a tam nějaký chlap pořád běhal kolem baráku, já jsem si říkal, co dělá, pak jsem zjistil, že se honí tři. Ještě to byl třeba Vietnamec, Korejec a Japonec. Nevím, ale pro mě to byl jeden chlap a pak jsem koukal. No, tak to bylo jako v podvečer, jo. A pak jenom, ale to jsem poznal jenom kvůli oblečení. Kdyby měli stejné oblečení, tak pro mě to bylo prostě... Takže jestli Japonci nebo celkově Asiati se mezi sebou rozpoznají. Ne mezi sebou, jestli oni, když sem přijdu, se jim zdáme tak stejný, podobný si, jako mně se zdají ty asijský. No to nevím, já to poznám. Vy. Já. No ale vy jste taková míchaná. No to právě, no. A když přijedete do Japonska, tak s tím nemáte problém. Poznáte. Ne, jsou poznám výrazný... dědu tady od No dědu stejdy. Poznám. No, dědu poznám. Dědu pozná i pes, hele. Jako. Prosím vás, ne, já myslel tu typologii, jestli jako na to vidíte na první pohled výraznou odlišnost těch jednotlivých typů. A tak jako jo. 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 A jak vy umíte japonsky? Dobře bych řekla, ale v Japonsku je problém, nebo v tom japonském jazyce je problém, že tam je několik úrovní takových kast, kdy my dva bychom se bavili trošku jinak, než třeba já se svým dědou nebo s kamarádem a tak. Jo. A já jsem se to naučila od táty, takže mluvím takovou nespisovnou japonštinou, takže když přijdu třeba na takovou poštu... nižší úroveň vlastně. No, takovou intimnější přátelství. No. Takže když přijdu na poštu a mělo by to znít jako dobrý den, já bych chtěla poslat tady ten dopis. Proč? Vy ještě posíláte dopisy takhle?
No tak pohled je hezký poslát. Já vím, to je taková maníra dneska, no, to se dává na cool. No, cool. Jako jedeme starou módu. No. No ale právě nepřijdu a neřeknu to takhle uctivě, ale přijdu a řeknu něco jako, čego, tak jsem tady, hele, potřebuji poslat tenhle dopis, jo. A pošlete to do Evropy. Je to na téhle úrovni jako. No. A jak, no tak ale v Japonsku to nevadí, oni jsou takový zdvořilí, ne? No oni tak chvilku koukají. Jo. Potom jim to asi dojde a pošlou. No, tak ono je to jedno, hlavně když to pošle, ne? No, hlavně když to dorazí, no. A vy tam jezdíte jak často? Jo, tady máme fotky, no vidíte. No. A jak často tam jezdíte? Snažím se co nejčastěji, jednou, dvakrát do roka. Jednou, dvakrát do roka. No, ono je to taky trošku daleko, že jo? Tak kde jste cesty. To vzal všechny ty fotky? Já to nebral, to nabrali tady lidi. No. No. Ale, no tak je dneska se ptáte, kde jste nabrali, no, tak nikam jste je sama dávala, teď se divíte, že máme. No, ale tak vy máte Instagram. Já mám všechno, no. Fakt? No. A to má každý, to už je starý, že jo? No, to je pravda, to už není cool. To není cool, no, Snatcha, nevím co, a teď jsou ještě ty jiný, ale to všichni někam dávají, protože kde jste to sehnal, no. Ale, tak a pan otec žije tady, nebo? Tady, nebo v Liberci. V Liberci? Mhm, s mámou. To je ostrý střih z Japonska do Liberce. No, z Tokia do Liberce. A v Japonsku žil kde, nebo žije jeho rodina? A v Shizuoce, což je asi 300... Pardon, kde? Shizuoka. Shizuoka. Mhm. A to je asi 360 kilometrů od Tokia. Aha. A on žije tady a jezdí tam taky takhle párkrát za rok, jak si za příbuzný má. A on se poznal s maminkou tady v divadle, že jo? Mhm, v Liberci vlastně v Liberci v Naivním divadle, no to bylo slavný divadlo. No, no. Ale střílečky, to je dobrý. Mimo jiné, ve Far Cry jsem teď ve Vietnamu, to je velmi zajímavý. No vidíte, tam to neznám. Tam je krásná to je příroda, tam je všecko. Ale bohužel jsou tam samozřejmě bojové podmínky, taky plyny americký, že jo, je to jako tvrdý. No. Ale zatím se prodírám dobře. Ale vyhrajete co ráda? Já mám ráda vlastně asi všechny hry. Jo. Já mám ráda taky střílečky. Ne, víte, co mám nejradši? No. Hororové hry. Hororové? Mm. Jako ale já nevím, já nemám ráda třeba horory. No to taky nemám. No, ale hororové hry jo. Hororové hry, a to možná ani neznám. Jaký jsou hororové hry? No třeba Outlast. Outlast. Je. Nebo Alien Isolation, nebo Evil Within. No. A na čem to hrajete? Na konzoli většinou. Na konzoli, no. Já taky. Jo, na jaký? Na 4. Já na One. Jo. Ale, a vy hrajete i online? Moc ne. No taky ne, to nebaví. Ne, taky ještě, nuda, no. Ještě tam mě Jarda zastřelí, jako no, co s tím. No, to se radši zahraju sama takhle, no, v klidu. Ještě prý slyšet, jak se směje, když vás zastřelí. No, to. A toto nemám. Já jsem na tom nikdy nehrál na van. No, ale hrajete na konzoli. No, no to je to jiberní a to. No. Si někdy domluvíme a vám no, ukážu. Zapaříme. Zapaříme, jak to kropím. Ale, takže možná budete herečka ještě taky. No, no to já se bych nedá ráda. Učit, že jo? No. A jak to máte, tak když jezdíte do Japonska, tak byste mohla si vymyslet něco speciálního, ne? No já mám vymyšlený takový jo. Jako moderátorský pořad o Japonsku. A o Japonsku? A čemu říkáte moderátorský pořad? No jakože bych byla takový průvodce Japonskem. Jo. V Tokiu, protože teď ještě bude olympiáda, tak tam všichni pojedou. Prosím se, řekněte mě, když bych tam měl základní instrukce takový o Japonsku, v čem je potřeba brát zřetel na jejich jinakost, výraznou? Oni třeba jsem slyšel, že když se zeptáte na cestu a oni ji nevědí, tak vám řeknou blbou, protože se stydějí říct, že no, nevědí. No. Nebo řeknou jenom yes. Nebo jenom yes. Čili na cestu se nemusím ptát, to je zbytečný. Tak, no, to ale nejde. Tak třeba základní věc je, že nesmíte smrkat. To je dnes. Jo, a to je moje hobby, když no, jsem to nejde. Chápu, no, to je, ale... A proč si nemůžete, to je jako prasárna? No, je to jako kdyby jste si krknul třeba tady nahlas. A krkat si můžu tam? Taky ne. Tak proč bych tam jezdil? No, to nevím. Ne, takže smrkat nemůžu, to smrkat je jako... Smrkat ne. A nebo... to má mít stranou jako někam, nebo... No, třeba na záchod. Jo, takže budu většinu večera na záchodě. No, prosmrkáte večer. Dostanu rýmu a prožiju to na záchodě. No to si vezmete roušku, když máte rýmu. Oni hodně nosejí roušky, no, i tady. No, no, ale to je právě kvůli tomu, aby, ne kvůli smogu nebo tak, jak se říká, ale no. Právě, abyste nenakazil ostatní, nebo... Abych je nenakazil. No, no.
No a tak to je divný, já ráno vyjdu a vypadá to, že jsem nemocný, přitom mi nic není. Jenom protože mám roušku, ne? No ne, máte tu rýmu. Jo, když mám rýmu, a když mi nic není, tak nemusím mít roušku. Ne, to ne, ty, co mají rýmu, si berou roušku. Jo. No. A když mě tiše teče z nosu, tak to nevadí. No to nevadí, ne? Proto máte tu roušku, to není vidět. No ne, bez roušky. No, tak to popatahuju. To nenapádně jako otřu, no. A nebo řeknu, to je zajímavý. Máme český triky na to, že jo. To je pravda, no. Včetně pak jako úplně klasiky. Takže na tohle si já pozor, na cestu se neptat, protože to když neví, smysl, tak no. Neřekne nebo řekne yes, protože je nezdvořilý jako... Říkat ne, no. Říkat ne? No třeba kdybyste mě teď pozval, že půjdeme někam... No, to mě hned napadlo, no. Kdybyste mě nemůžete... pozval... No, kdybyste mě pozval třeba na večeři, tak to, že vám nemůžu říct ne, tak to je první věc. Ale řeknete třeba, že půjdeme do italské restaurace a já třeba nejím špagety, tak vám musím říct, že jako to je sice super dobrý nápad, ale co kdyby jsme šli radši na tu balkánskou? A vy zase nemáte rád třeba balkánskou, řeknete? To už je druhořadý, hlavně když se mnou půjdete na tu večeři, že? No ale takhle bychom se museli argumentovat až do nekonečna. Až jeden prostě ustoupí a půjde na tu italskou. No ne, ale no a jak se z toho ta žena vykroutí, aby nemusela vůbec do restaurace? No to se nevykroutí. To ona musí, jo. No. No tak to si tam vyrazím. No. A ona... To jak si je společensky nepřijatelný, říct že by ne. Vůbec nešla? No říct ne, takže odmítnout, takže... No to bych si vymyslel celý způsob, jak si mluvit tak, že by jenom byli vystavený... To my právě hrajeme vždycky takovou hru, když tam jdu s kamarádama do Japonska, no. Tak jmenuje se to To by udělal Čech. Ano. A je to právě o tom, že Japonce to nenapadne, ale Čecha to napadne. Přesně teď jste byl úplně Čech. Krásný, no. No. A já bych přijel, řekl bych, dej mi peníze. No. A my bychom to sledovali zpovzdálí a Čech. Jo, vy jste to poznali, jo. No ne, ale tak to je zvláštní. A potom, pokud jde o zábavu, tak oni taky mají jiný projev té zábavy, že jo, nebo jiný druh. Jako to český, jak se chodí do hospody a tak dále, to v Japonsku asi není, ne? V Japonsku jsou ty herny spíš. Herny, jo. Tam by se vám líbilo. To je několika patrovej dům a dole jsou takový ty plyšáci s takovýma těma... To bych jako vynechal no. Z dovolení. Půjdete o patro vejš a tam jsou... To si nechám až na později, plyšáky. No. Potom půjdete o patro vejš a tam jsou třeba takový ty taneční hry. No to ne, potom to. Potom jdete zase o patro vejš a tam jsou třeba dostihy. A sází se na dostihy. Jo, jako počítačový virtuální. No, a takhle několik pater různých her. No, ale jako do hospody to není. No, taky chodí, ale... Jako ten... myslím, že jde parta lidí. Taky, jenže tam to funguje, že to je taková večeře, že ke každému drinku se musí objednat i jídlo. Ke každému drinku? Takže to tam potom jako všichni... Ale to jsou takový malinký talířky a to se tam tak jako... Jo, to jsou takový sushi, jako. No, třeba, nebo tak to jestli ke každému kuřecí... sushi nějaký drink, tak to jde. No. To pak a... je docela kalup, že no, ale my to máme hlavně dobrý, že to, že my se opijeme hned. Takže to je... Jo, ona se říká, že Asiati se opijou dřív, než... No. Já si dám malý pivo a konec. No dobře, to může být váš soukromý problém, ale to tam je obecný znak? No možná je to problém naší rodiny, protože no. To má taky. No. Ale myslím si, že to mají spousta Asiatů. Já vám povím, co je ta matcha. No. No to je vlastně zelený čaj. Tady je ale rozdrcený na prášek. A potom... Svemte domů. Děkuju. A zelený čaj. No vy jste úplně vybavený. Jo, tohle je moje poslední mača, ale... No. Ale třeba ten puding bude dobrý. Třeba jo, já to odželím jako. Mně zatím se znají nejlepší ty lentilky. Olivy. No to oni taky nevypadají. A to je nejvíc zatím chutného vysoušedlo teda. Jo, ať je to jako, když vysušíte bahínko nebo něco takového. No, ale máte takovou zajímavou strukturu. No já vím, no máte toho plnou pusu a dusíte se. A to já z tu strukturu tolik nepotřebuji, já spíš chuť jako. No, ale tak tohle chutná jak čokoláda. No, proto je mi to sympatické. Tohle bude úplně maču čokoláda, ale ta je možná jenom tak natřená. Vidíte, jak to tam je napsané česky, mača čokoláda? No. No, mača to tady je všude. Do toho se kope. V Česku je všechno. Všude. To je pravda. To jako je prostě běžný.
No, tak to je paráda, čili ani nekazí nám. Čili ani nedeprimuje, to je dobrý. A to, z toho vyplývá nějak to, ta postava tý gejši, jako to je to, z tohohle toho... Já si myslím, no to celkově ta mentalita tam takhle je nastavená. No ale tak prostě to nemůžete... se mi zdá jako velmi příznivá mentalita pro takový partnerství určitý. No ale asi při tom takhle tom půleným manželství, no. No ne, a když je jsou tam... dva, co nemůžou říct ne, tak se furt říká. No to ne, to ne, to ne. To, ale, no ale... Když ona by tady žila, ona nemůže říct ne, abych řekl, že proto jsme spolu, že miluju japonský zvyky. Tak má ona někde prostor, jako jak může vyjádřit třeba nesouhlas? Kromě toho tichýho pláče v samotě někde. No tak možná, kdybyste jí dal najevo, že to jde. Ale proč byste to dělal? Ne, to bych nedělal. Ne, to ne, já myslel, jestli je nějaká forma protestu, kterou ta žena v Japonsku může uplatnit třeba, když chce dát najevo, tohle se mi nelíbí. Já si myslím, že ne. Prosím vás, tak my tady řešíme mýtu genderovity a tady je Japonsko země odebřena. Tam žena nesmí, nemůže vyjádřit nevoli. No, ale ani chlap, takže třeba právě jak se seznámili rodiče, tak kdyby máma nezasáhla, tak tady teď nesedím. Protože táta seděl, koukal se na ní a to už bylo opovážlivý, že se vůbec koukal. No, to se taky, to je neslušný na někoho koukat. A jak se má seznámit teda Japonec s Japonkou? No většinou se seznamujou přes rodinu, nebo třeba ve škole, nebo kde jsou jako nucený toho kontaktu. Jo, že se musí někde potkat. No, a kdyby pak... máma nezasáhla, tak... Já bych moci tatínek maminku prohlížel no. A chodil do toho divadelního no, on, baru. No, on tam byl jenom jeden večer vlastně. A on tam seděl a koukal, objednával si kávu za kávou. A maminka ho potom česky kontaktovala. Dala mu adresu, táta koukal. Ještě víc než předtím. Ještě mu, ještě mu řekla, někam si to napiš pořádně. To nestratíš. No, a potom, no. Potom jí teda kontaktoval už, protože už mohl, už dostal tu adresu, tak pochopil, že... To už může. Že už může a na třetím rande se brali už. Na třetím rande se brali? Hmm. No to je další věc, že v Japonsku, když se jako právě chodí spolu, tak jdete třeba na tři rande a na tom třetím rande většinou si jako ten chlap musí požádat tu dívku. Jako to, se, to je zvykem, že už na třetím rande? No většinou to tak jako bývá. No to bych se hodil marot, hele. Tak na tom třetím rande jí musí požádat, jestli se nestane jeho přítelkyní. Je to podobný jako žádost jako o ruku. Přítelkyní, jako že spolu budou chodit? Jo, jo. No. No a třeba byli jsme dvakrát na rande a ona teď volá, kdy bude to třetí a já se z toho chci vykroutit. Tak bych no, řekl, je mi blbě dneska. No tak musíte právě těma argumentama, že řeknete třeba... Jo, začne tahle kličkovaná. No, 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 a musíte Jež. Kličkovat a teď se jako kličkuje no, ale týdny a... No a to je vyčerpávající. No je, no. Stačí říct ne, že jo? Co voláš pořád? No ne, ale je to zvláštní, protože to je hrozně namáhavý. Je? Ne. No. A máte v sobě, cítíte v sobě kus takový japonský jaksi trpělivosti v tomhle ohledu? Jak kdy třeba? No, to přijde, že to mám fakt půl na půl. Jo. A jak se mi to hodí možná? Jo, že si použijete, co je potřeba. No. Třeba k vám jsem řekla ano, a nebylo to, protože nemůžu říct ne. A takovou tu českou vyděračskou umíte dobře. Tak už jsem tady pár let. A kdybyste řekla ne, tak byste tu nebyla. No. A nepapala byste no. Tady mači a bučik, nebo jak se jmenuje. Maču piču. Moči mača. Maču. Moči je ten koláček právě. Moči, jo. To si zapamatuju, no. Moči. A mača je ta příchuť. Mača je ta příchuť. No tak to byste tady neseděla samozřejmě, byste řekla ne, ale vy byste nemohla říct ne, kdyby jsme byli v Japonsku, tam bychom vám řekli, v úterý přijdete večer tam. No. A vy byste našla ty vykroucečky a vy bychom řekli, nech těch vykrouceček. Dá se to říct tomu Japonci? Ne, vy byste furt tak jako oba dva argumentujou. A dá se říct, neříkej mi to. No, jako asi, kdyby jsme byli velcí přátelé nebo jo. Rodina, tak možná. Tak se dá. A v rodině už se tohle nemusí. V rodině už to je jako v pohodě. Jo, tam už je to normálka. Jako za těma zavřenýma dveřma je to v pohodě. Aha, takže důležitý je to v tom společném prostoru, ale doma pak už je to normální. Proto jsou takový ty crazy japonský show,
Jak třeba ten lidský Tetris, nebo... Jo, lidský Tetris, neviděl? Ne. Já to... málo japonských pořadů viděl. No, to třeba... Mě Tokio vůbec nehraje na televizi. To je třeba tak, že je jakoby zábavná show, vy byste to moderoval a teď tam přijdou dva týmy, třeba tým já a tým tady Filip a takhle půjde proti nám taková stěna ve tvaru nějakého toho Tetrisu, ano, toho tvaru to znám, a takhle by to šlo proti mně a já se musím dát do toho tvaru, jinak by mě to schodilo do vody. A takovýhle zábavný show. No. Čili zábavy tam moc není, jako. No v těch hernách docela. V těch hernách? Jo. A alternativa k té herně? Jako, že můžete hrát doma? Ne, že nechci hrát. Tak... Chci se bavit jinak, než hrát. A jak se rád bavíte? Takhle s holkama sedět někde u Tak byste řekl pár holkám a... Ale u vína, tak povídat si. No tak můžete do té izakaji, to je ta hospoda, kde se právě objednává to pití s tím jídlem. To je izakaji, jo? Izakaja. Já vím, ale to, tam je to jako v takový suší jídelně teda. No sedí se tak jako na zemi, u no stolu. To... Já vím, tak u nás se taky sedí na zemi, ale až po oslavě, že? Máte, tam nepadáte tam jakoby rovnou, už jste na té zemi, že jo? No, kdybych chtěl třeba jenom tak toho intimnější oslavu, ne? Že bude nás tam plno sedět na zemi a tak můžete, teď vám řekne, neřekne ne, takže... Do lesa se tam jít nedá? No dá, ale tam... Tam nejsou lesy, ne? No jsou. Takový divný, ne? No takový nepříjemný tam je. Nepříjemný. Jeden nepříjemný les tam je, jo? No. Tak proč bych tam chodil, když je nepříjemný? A to je když, no... A kam bych si tam teda vyrazil s nějakou slečnou? Jako... No do Disneylandu třeba. Ježiš. Že bychom jezdili na zvířátka. No, ale tam je dospělácký Disneyland. Co tam to je? Je Disneyland pro dospělí a je to jediný takovýhle Disneyland na světě. A tam mají i alkohol právě a dospělácký atrakce. Jo, ožerem se s myšákem. No. A za uši bude myšák. Aha, la, la, la. To jsou právě dospělácký atrakce. Jsou strašidelný, no, hrozně. Takhle pro Japonce jsou dospělácký. Mě to, jakmile vidí Mickey Mouse, tak je konec dospěláctví. Ale tam právě není moc těch Mickey Mouseů. Jako sem tam nějaký projde, ale... Není... Jako chodějí Mickey Mouseové jako oblečený lidi. No. Ježiš. A většinou, když tam jdou Japonci, tak si vezmou taky uši. To je taková mikulášská. No, no. Já vás tam úplně vidím třeba s těma ušima. Ježiš. Ježiš. To je přesně to, čemu se vyhejbám, tyhle zábavy. Já myslel takovou decentní, že se jí, tomu hraje trošku podkresově hudba, povídáme si nějaký takový jako věci, ale ne z těžka, jen tak zlehka, žertujeme, přitom dobře jíme. A ne, že tam bude procházet myšák, hele, Mickey Mouse a někdo sedí na zemi a cpe se tady tímhle. Mačo, ne, ale takový podnik, jako tam je podnik. Ne? Jo, určitě tam bude nějaký francouzský podnik třeba. Ne francouzský, já myslel japonský takový, kam bych si zašel, byly tam jenom čtveritičky a byli bychom takovým intimním, jako... Tak prostě. Tam jsou třeba love hotely, tam jsou. Love hotely? Mm. No to, ne, to myslíte hodinový hotel? Jako? No, no, ale tam to jako... To fakt nescháním. Tak já, no, nevím, mohl bych to pozvat intimní. Do hodináče? No. No, ale tam to využívají i jako lidi sami. Jakože, když třeba se potřebují vyspat na pár hodin. A když je to love hotel, chápu. No, protože... Že tam chodí lidi. No. To je 24 hodin denně otevřený love hotel. Jo. No, ale když třeba nestihnete metro... Tak jdu do love hotelu. No, ale sám ráno právě. Zavolám, že do práce nepřijdu a... Ne, ale love hotel, že tam přijdete sám, máte tam ten pokoj. Jo, to je paráda být v hotelu sám. No. Pustit si rádejko a dát si tady ten čaj, tenhle ten zelený pigi, nebo co to je. A... Prosím vás, a vy říkáte, že nejede metro? Když nejede metro, tak je konec. Tak je konec, no, protože si můžete sice vzít taxík, no, že taxík je hrozně drahý. Tak většinou buď máte tak jako několik možností. No. Můžete jít do toho love hotelu, to se vám nelíbí. Tak můžete jít na karaoke.
Na karaoke. Já večer grogy, mě ujede metro a... Metro je v hajzlu. Že bych šel na karaoke. No, tam spousta lidí chodí právě takhle, když jim to ujede, tak si zaspívají a potom jdou do práce. Takže mě ujede metro, vyspívám se do rána a ráno vyspívanej můžu si svrknout v Love Hotelu. A nebo je ta třetí možnost a to je, že se vyspíte normálně venku na zemi. Paráda, díky. No, to tam se válí spousta Japonců takhle kolem druhý, třetí. To jednou jsem právě nemohla usnout, tak jsem šla tam na kafe a celou noc jsem sledovala takhle celý ten proces. A to je zajímavý. Tam takhle jde Japonec, opilej, lehne si, otevře si třeba notebook, mobil a usne. A je tam leží a mezi třeba pátou, šestou přichází četa uklízečů, který začnou uklízet. Umejou jeho. A takhle objedou vlastně, nějaký Japonci se zasunou mezi automaty třeba, aby nepřekáželi. A vlastně potom se probudí, zaklapne notebook, dá si mobil do kapsy, protože ho nikdo neokrade. A jde do takový nějaký žabky, nebo tak si koupit novou košili, převlíkne se a jde do práce, no. Nemáte pocit, že se tady žije krásně? No, nádherně. Já myslím taky. Pamato je považovaný za hvězdu. A je hvězda, ne? Tak uvidíme, co nám tady pak připraví. No tak to nemůžeme posoudíte. Podle jednoho jídla, ale ta jeho historie je velkolepá, že jo? Jo, jo. Mělo to na vás nějaký vliv, to jak vaří? Jako myslím na začátku, když jste se poznali třeba. Určitě. Jo. Podívejme. Naše první rande bylo, že mi uvařil mi risotto a polívku a bylo jasný. No tak to my dva bychom se nikdy nedali dohromady. Protože, nevaříte. No a kdybych vařil, tak je to horší, než když nevařím. Já taky. A vy taky ne, no to, protože byste vařil, když vaří, no. To. Ale ta vaše specialita, tomu říkáte maso je maso, nebo jak to je? Restaurace maso je maso. Maso je maso, jmenujete restaurace? No my máme, hlavní naše restaurace je Casa de Carli. Ano, Casa de Carli. A potom má ještě Mateo maso je maso. A tak má Mateo je Mateo? Maso je maso. Je maso je maso, já myslím, Casa de Carli. Ještě ryba je ryba. Se dobře zapamatuje, ryba je ryba. Něco jednoduchý. A hlad je hlad, ještě mám já. S tím vám pomůžem za chvíli. No a na čem vylpíte, nebo co je ten grunt té kuchyni, tak máte vaří italskou kuchyni. Vaří italskou kuchyni. Kde se to naučil? V Itálii. Jo. A od kolika let jsi z Itálie? It's how long you're not in Italy. 10 let? 10 let? Víc. 20 let. A mluví hezky. Mluví krásně. No, je vidět, že ten odhad není takový úzkoprsý. Tak asi má taky problémy s matematikou, jako už tady bylo řečeno. Jo, to je správný, no, co, to je to jedno. Ale takže základ má v Itálii. Aha, no, to je docela důležitý. A základ je italská kuchyně teda. A se specializací nějakou? A museli jste tady v Česku něco, já jsem četl, že jste museli zvětšit porce. To je pravda. No, protože to jako tady do dneška se lpí na množství. Mm-hmm, přesně tak. Jako hlavně se narvat pořádně. Přesně tak. Když už platím, tak chci být našťouchlej. Make the portions bigger. No, můžu mít až křeče, ale hlavně ne hlad, jo. Přesně tak. Takže to jste museli zvětšit. A co ještě jste museli upravit v rámci zvyklostí třeba z New Yorku? Mm-hmm. What else did we have to change from being somewhere else? Ve vaření něco? In cooking methods, maybe. Cooking method, nothing. It was easier because i prodotti erano più facili da avere. No, nic, ale... Vy rozumíte italské, ale že? No tak trošku ho to rozumí každý prodotti, no tak... Ale ne, ale tak mě zajímalo, tak ty porce to chápu, protože to tady je trošku problém, na to si pracně zvykáme, že dáte hodně peněz a pak hledáte na talíři, za co to bylo. Ale mě zajímalo, jestli se musela upravovat nějak receptura, to asi ne. Receptura ani ne. Mateo dělá hlavně z klasických receptur italských, ale dělá to moderně. Moderně. Hmm. A pak mě zaujalo, byste přišli v roce 2012, jo? Jste pořád partneři volní, jaksi. Ano. Jste se nestihli oddat. To taky tomu rozumím. Ale za tu dobu, co jste přišli, tak máte 3 děti, že jo?
Přesně tak. No, tak to je výborný, ne? A je to docela obdivuhodný o to, že jste otvírali podnik, budovali nový podnik. No, my jsme nejdřív otevřeli ten podnik a potom přišly ty děti. A posledně teďka 14 dní stará teprve, takže to je novinka úplně. 14 dní? Hmm. Čili úplně čerstvá. Tu máte v šatně? To je holčička? Holčička. A je tam někdo u ní? Já jsem se ptatil, jestli jste jí nedá. Aha, no tak v Irsku, v Dubaji. No a když to tak porovnáte dneska tady, tady už jste 5 let, že jo? 6, no. Tak jak to šlo? Šlo to dobře. Jo. Tady je největší problém s personálem. Jo? Hmm. Jako se zaměstnancema. Se zaměstnancema. Jo. Najít někoho, kdo chce pracovat, má chuť a baví ho to a vydrží. A čím myslíte, že to je? U nás si málo kdo vybere povolání číšníka jako kariéru. Aha, dělají to z nouze. Dělají to z nouze. A je to na tom znát. V cizině to pořád tak funguje a je to znát. Ale v cizině si to vyberou některý jako profesi. Aha, tak. Je to zná. Ale on to taky souvisí s tím, že si váží té práce jako takový, to jako taky. Oboru, že jo? To taky. Jo, u nás ti byli všichni ředitelé, nevědí ještě čeho, ale rozhodně ředitelé. Rozhodně ředitelé, ano. Jo, mám pocit, že to jako je dost takový, jo, jako dobrý, hodně, dobrý. Jo. Že vlastně vařím já. To bylo řečí, hele, a nebude, je, nebude. Teď hrozí průser, že se to připálí. To bylo doma taky vždycky Bengál, hele. Pozor, až se neopatřil. Tak. No. Takže personál je nejhorší. No a teďko, když odejdou, tak se ta náhrada schání těžko, ne? Hodně. Že hodně jo? Těžko. Nejsou lidi? Nejsou, teď nejsou vůbec. A platíte je dobře? No, myslím, že ano. Jo. A co od nich chcete? Jako pracovní dobu má jakou? Pracovní dobu dělají krátký, dlouhý týden. Aha. Čili klasika. Klasika. Hmm. Ještě máme zavřeno v neděli, takže všichni mají neděli volnou. Hmm. A nechceme po nich moc, chceme, aby byli milí, usmívali se. A učíte to nějak? No tím, že to děláme sami, ale... Ne, to je málo. Je to málo, no. Ono se to musí trošku školit. Tak úsměv ten tady nebyl 50 let. A je to znát. No. A oni mají pocit, že už jako se usmívají a nevědí, že ne. Mm. Mají pocit, že už jako dali hodně ze svých emocí pozitivních. Máte a je to pravdu. Málo. Máte pravdu. Mě to úplně přestalo bavit. Pauza víno. Pauza víno. Pauza víno, jo. Pauza víno. Pauza víno. Můžete jít domů, když tak tady budeme vařit do rána. No jo, tak ale... No tak ono to asi taky není levný u vás, že jo? To nemůže být. Ale ty klientely je dost, ne? I když je to dražší. Že to není jako vyloženě lidová cena. Co? Zase ocení kvalitu. Jo? Mm. Poznaj to. Lidi už to poznají. Poznaj. No ona je ohromná konkurence v Praze, ne? Hodně, hodně. Pořád se otvírají nový restaurace. No. Tak no, ale Mateo člověk má, musí snažit. On má výborný jméno, nebo díky němu máte výborný jméno, že jo? A myslíte si, že to je talent, jako? Myslím si, že jo. Jo. To nechápu, ten talent. Teda ten kuchařský, ale poznám ho, když jím pak. Tak to ocením, ale jako vlastně nechápu, že někdo to umí rovnou. A jeho to baví, ne? Jeho to hodně baví a já to je nechápu. To vidět, je to znát, no. No mě to nebaví. Vás to baví? Mě to taky nebaví. Taky ne. Já bych taky radši. Baví se na to koukat. Jde vám to velice dobře, teda musím říct. No díky, no tak to je úplně debilní úkon, tak ještě. Ale ne, já bych taky radši dělal management asi, no. Nejvíc by mě bavilo kasírování. No, ale a vy jste moderní, máte všechny ty elektronické metody a tak. No teď musí být elektronické. No nemusí, metody, to já znám do dneška podniky, který pyšně říkají, karty neberem. Ne, v Praze teda, jinde, ale říkají to s určitou pýchou, že kreditní karty ne. Takže to si vy nemůžete dovolit, že jo? My bereme karty.
Jo, vy si ji vezmete celou, ne? Je to blízko do pařížský, tak... No a co tomu říká Mateo tady? Třeba klimaticky není mu tu zima? On je ze severu Itálie, takže no, tak, tak, je zvyklý. Tak to no a teďko jste tady, no a tak vy jste procestovali půl světa, tak možná ještě pojedete, ne? Tak nebo vidíme, jak to vidíte? Teďka s dětma je to složitější. No s dětma, máte tři? Máme tři. No, to jsem moc nenád. Co jste, jako když ta malá je v šatně takhle mrňavá. No. Mateo, ano, je to v pořádku? Ano, dobrý, jo, jo. Co z toho nervózní, hele? No. Nevadí. No tak já bych tohle nevařil ani za boha. To už teď trvá díl, než to jim, a proto to nejde. Tam musí jej uměra plus minus stejně vařit, jako i takovýhle půl dne vařit. A si vem dát, co svíčková guláš, to trvá ještě díl, no to vůbec, jídlo. No. No to vůbec. A oni jsou ty instantní různý, no. To je plný jedů, no a když máte hlad, že jo, si řeknete, tak umřu o týden dřív, ale najím se, no. Jako to nejde. No, teď se čeká na mě ještě, jako dělá takový, jako... Tak co? To už je? To je dobrý, to je dobrý, domace. Aha. A tohle... Dobrý, dva minut. No, čeká se na potom. Mě, no. Je. Ježišmar, já jsem se těšil, jak si zavaříme, no to jsem nevěděl, že si zavařím. Jste si zavařil. No, jsem si zavařil. Vaříte? Ne. No. A vy, že můžete říct ne, hele? No, já jsem říkala, jak se mi to hodí. Ne, suverénně. Vaříte? Ne. Tak, já mě už, no. A teďko... Co s tím ještě budeme dělat? Už nic? Nic. Nic. No, čili já to celý vlastně uvařím. Přímo v pořadu. Maslo je italský? Tohle český maslo. Český, jo. Parmezán italský. Parmezán italský. A co je tohle? Pro domáce. Flavors. Sapore. Jako support, jo. No co to je, takový nožky jenom, jo, tady má nohy, ten flavor, to je sos. Tady je vidět, to nemám rád. Tam má kousek vokapu mezi pařádkama ještě. To je, aby to dalo chutíště. Já bych potřeboval vidličku na to. No, to můžu do toho, no ne, aby pak neřekl, že vytekla šťáva. A že ta je klíčová. Jo, tak tohle už mě tak nebaví, tak zkusím to velký. Tohle my tu máme na něco jiného, než na jídlo. A to používají v Itálii taky na dříví? Na dříví? Tak. Jo, taky. Čili na dříví i na jídlo. No, perfektně. No, furt mě nechvalte, já vím, že to je jenom proto, že tady dělám tu práci, takže mě tak jako povzbuzuje, Mateo, ale na mě to neplatí pak už, protože jsem unavený z toho. Teď se mi zbíhají sliny ještě ke všemu na to. Tak stačí? Stačí. Co? To by to dalo chuť té šťávě. Jo, tohle, ale tohle nechtěl bych to mít na talíři, to je takový au. No tohle vypadá, no takhle to mám rád, když to je hned hotový a já to vidím už v téhle fázi. No. To je krásný. Tak. Potom traku červená rapa. Aha. No a teďko by mě zajímalo, kdybych to dělal třeba já, tak čím bych to jako udělal hůř? Můžeme si to vyzkoušet potom, já nevím. Že by mě řekl.
No jako já bych to dělal taky také dlouho, taky bych to také nakrájel. To, čím bych to jako udělal hůř? Můžem to zkusit potom, uděláte to úplně sám. No tak když už jsem já to nevím. Viděl, tak už to můžu vždycky udělat jako Mateo. Můžete. Jo. Mm-hmm. A dostanu Michelina. Tak? Šéfkuchař. No. A já budu říkat, já jsem se učil u Matea. Nebylo to dlouho, ale já byl talent, tak to šlo. A jak se to jmenuje? Holub? Holub v Praze. Holub v Praze. Italské risotto. Italské risotto se staroměstským holubem. Staromáče česky. No tak to je úžasný. Tak počkejte, já vezmu tadyhle patěch. Já tady dám lidem trošku. Ať si dají takhle jednu porci a můžete si takhle ochutnat tady. Schválně, jak se s tím vypořádáte, kdo si komu dá, prosím. Vy jste měla ty připomínky, tak za tu aktivitu a můžete to pak dát někomu. Můžete z toho jíst tři a zbytek komu jedno, kdo měl tu vidličku předtím. A když se s tím zachází jemně, můžete to použít víc lidí, aniž byste jaksi onemocněli. No. A tohleto? Tak tohle je naše tady? Jo. Tak děkujeme moc. To teda opravdu, a já teda holuba mám poprvé. Opravdu, jsem nikdy neměl. To je úžasný. Takže když si k vám přijdu, budu to moc taky dostat. Když bude v sezóně holub, tak jo. Mateo se podíval na vás, holuby scháníte vy, ne? Na Staromá chodí on. Jo, za svítání s puškou. Musí dávat pozor, protože dneska se hlídají ty zvířátka, tak abyste z toho jako restaurace neměli průšvih.